to tam? Počkej, já zatknu motor. Ale... Dobrý. Přidej! Čeče? Je, ty. No, já myslím, že to není, ale víš, no, letí na té. No, to je, co to je tohleto? Bristol Scout? Ale je to pěkně udělaný. A nechci na strom, nechci na strom. Já to si vyjde záručka, že to budu auta. To je papíráček. To si blbnu lidi do samých těch pípáků. No právě. Odbité hlavu ještě, člověče. Ale není to Erdohaj spíš. Je? To máš. Tak jdeš. Má koupím motory, já jsem 4. Nežupněte aspoň, jo? Vypadají ze sekrenace, nebo co, víš, ty motory, a bude přes půl plynu, tak vypadá nějaké by bylo. Připravenej. Jo, vítr takhle. Hoď to, to je jedno, kam jde vítr, ale si s tím poradí. No, a letí. Hezká pečenka. Máš to stabilizovaný. Dobrý, Radku. Podvozek ještě. No, si no. Ne, podvozek udělat to, takovýhle letadlo musí mít okýnka a musí mít podvozek. Ne, to prostě to nelítá vůbec, je to hrozný. No, protože ten blbej vítr, to na to není. Ale pánové, ale řekni, to funguje. Nečekám, podpoukne to. Ale kdyby to bylo kino. Jo. Hej. Oni celý udělali tam z životičky balzu, jsme tam krade. Je tak starý, ne? Dobrý. No paráda. Gratulace, je to celý. Podrž, já se zapnu plyn a... To má takovou divnou barvu, to je takhle schválně? To je vodou naředěný něco. No, dobrý. No, takovýhle hod akorát stačil. Akorát té rukavice se k tomu přilepuje jak suchej zik. Takže si tady dětkové hrajou to letadlo. Letí domů jak vyvržený. To nevím, co dělá, ale... Ale to mluvil jsem s ním. Oh.